Ahoj děti, stranu nadepsanou 10, prázdný obdelník zakončíme druhým cvičením. Tak prosím, nejdříve čteme zadání, tak to zkuste. Slyšel jsem. Prohlížej první cvičení a napiš. Takže tady jsou nějaké nedokončené věty, kam budeme něco dopisovat. A co tam budeme dopisovat, tak to se podíváme zpátky tady. Máme si prohlédnout první cvičení, ale proč? Protože tady je napsáno Eda, vozil, a my nevíme, kolik kluků a kolik holčiček. Takže Emil, pozor, to není Eda, začíná na E. Kde je Eda? Hele, Eda je až tady a informace o klukách je tady a o holkách je tady. Dobrý, potom tady máme dál. Ota, vozil a zase nevíme holky, kluky, tak Ota. Beru to od zhora, jestli jsem to, ale já si myslím, že tam nebyl. Ota je až tady a informace je tady a tady. No a na vás už je nyní, abyste... Jo, zapomněli jste, jaké informace, no tak se tam musíte podívat sami. Doplnili ty informace, které jsme získali společně, no a ještě doplnili tyhle dvě informace. Tak přerušte video a doplňte a za chvíli si porovnáme řešení. výborně. Tak máme. Tak se podíváme na řešení. To, co jsme zjistili spolu. Eda vozil 8 kluků, 2 holky. Ota vozil 9 kluků, 1 holku. No a vy jste zjistili v prvním cvičení, že Jan vozil 5 kluků a 5 holek a Vít vozil 4 kluky a 6 holek. Tak. No a já se tady vrátím do tohohle cvičení. Vygumuju si to, protože s tímhle cvičením Druhým, vlastně s tím prvním, se dá ještě hrát jinak. Můžete si mezi sebou dávat třeba otázky. Kdo vozil pět kluků? Tak schválně, hledejte. Máte? Tak, nejdříve jste si našli pět kluků. A kdo vozil? Jan vozil pět kluků. Další. Kdo vozil osm holek? Takže našli jsme ten osm holek a kdo vozil? Pepa. Tak, a kolik kluků vozil ota. Takže zase hledáte otu a kluky devět kluků. Takže je vás ve třídě víc, nebo jste doma s rodiči, zkuste si mezi sebou dávat takovéhle úkoly.